Takže čau lidi, já znamená další dílu z nějaké hry. Dneska nejsem tak rychlá, protože vždycky při každém videem nějak pospíchám. No, já si myslím teda, že se vám video bude líbit. Dneska budeme hrát Horse Riding Letters, nebo jak se to jmenuje, Letters nebo tak. No, doufám teda, že se vám video bude líbit, pokud jo, dejte samozřejmě lajky. Dneska do nějakého do 20. září 2019. Dneska je 12. července a do 20. září, což mám na rozky, byste mi mohli dát tak 20 lajků, abych mohla natočit další video jako třeba taky Horse Riding Tales, nebo tak něco. No, já teda doufám, že se vám video bude líbit, pokud jo, teda tak nasázíte 20 lajků. Pokud mi fakt jako dáreček, samozřejmě, pokud mi jako dáreček dáte k narskám, tak vám moc krát hrozně děkuju. A můžu se s váma někdy setkat. A určitě vám napíšu. Na komentáři vám tady budu odpovídat za těch 20 lajků. A natočím to nejbombovější video na mém kanále. Teda i na Bráchovo, že? Známo. Myslím, natěžím pár dříví. Tak. OK. Jenom dostaj. Tedy. No, máme tady ještě tohle Avra a tady máme Lorietu, jak znám, mýho koníčka, kterýho mám strašně ráda. Je to můj nejlepší koník na celém světě. Mám ho hrozně ráda, jako za svýho, i když to můj kůň není a... Je to můj když tak, jak se mi to seká, tak to není moje vina, protože to je kvůli tomu, jak to natáčím. Žiši. Ale no tak. Já nechci zdi na tobě. Nemáme žádné dělat, takže kůň chudák. My jdeme jezdit na našem koníčkovi, že? Známo. Lorietka moc hodný koníček. My jdeme na něm jezdit, teď konst. Tak, tady si dám plus. Tak. Teď chci jenom k mému koni. No. Lidi, prosím vás, napište mi do komentářů, že tohle je hrozná, protože to je taková jiná hra než Star Table, protože tohle je fakt, to já nevím, jak získat takový ty, já vám to hned ukážu. Jdeme jezdit. Ano, tam. Žiše.
Koničke. Ja tu mám konička. To nevím. Ne, to není můj koň, aha. To je. Jdem do praporku. S radostí. Okej, okay, tohle neznám. To není, nevím, co se tady dělá. Takže... nevím. Dělej. Tak, momenta. Co to může být, tyjo? To nevím. Ano, nějaká slavnostní hudba, to bude zase nějaký závody, ne? Ne? Ale ty jsi se znovu zrodila. Cože? Co to? Lidi, nevíte nikdo, co tohleto? Které si něco natěžíme? Nebo někam do háje. Tak, máme. Tady to, takže musím hrát bohužel na nabíječce. To je hodně špatná věc. Hodně špatná. Takže to za chvíli ukončíme, protože nechci hrát na nabíječce. Tak, máme to. Tak já bych teď šla do stáje. Svý stáje. K známu. Ale chtěla bych nějakýho dalšího koně. Ten je krásný. Už mám získat. Jako za 10 nějaký dědů diamantů. Lidi, prosím vás, napište mi ještě do komentářů, jak se získávají tyhle ty vedle ty. To modrý, zelený, tmavě zelený a fialový. Jak se to získává, to tady, to vpravo? To já nevím, pod tím křížkem. Jo, to nevím, jak se prostě, to modrý potřebuju, a já lidi, já nevím. Ježi, pokud se začala bát. Lidi, já nevím, jak to získat, to je hrozný, prostě strašný, go. Tak, tohle potřebuji, ano, potřebuji to, craft, já to chci, jo, ale potřebuji, čekajte, lidi, já potřebuji tohle, ale, to je ne. Jo, tohle potřebuji. Jo, a jak jsi získala tohle? Jsi ty bobule, tak to jdem nazbírat, no. To je dino. Zkusím ještě tohle koně, skoně si se splaší. No tak, jdeme, tak. Jsem to splašil, super. Tak, a my můžeme klidně pídio jít na nějaký ty bobule, co máme nastavit. Nějak udělat, nebo co, nějaký bobule, nebo co toto máme, nebo co. Já nevím, lidi, já tuhle hru tak moc ani neznám, takže. Cože, lidi, já nesmím přes most. What the fuck? To vezmu přes vodu, ne? To vezmu přes vodu, ne? Jo, jsou to možná karta. Jo, takže my to máme tady. Někde. Ježiši, to máme na věčce. Tak, tady máme získat nějaký bobule. Tak
se idem podívat na knihu. Co to je tohleto vedle toho modrýho? Abych získal tohle, co to je? To jsou nějaký bobule. Je to strašný. Kde to mám jako najít? To, co? What the fuck? What is it? What? To jsme pěkně v táhu. Ne, potřebujeme nějaký pitomý bobule, což nevím, kde je. Takže nějaké koně, ok, vezmu start. Aha. To what? What the fuck? Peděj. Tohle je hodně divný. Dozadu. Ne, dozadu, tam. Tak, teď pěkně dozadu. Třeba teď, ne, tam. Jak se tohle má ovládat, lidi? To je hrozné. Co? A tohle nejde, lidi. To je na nic. To je hodí na tohle. To je blbý. To je blbost. Takže koníčku, jdeme! Co to je zase za koně? To nevím, co mám dělat, co krás. A jak vám lidi, napište mi taky do komentářů, kde tuhle hru znám. My samozřejmě můžete napsat do komentářů. Co mám tady udělat? Prosím, že tam mám to bobule nebo co? Nádhera. Okay, jdem někam, kde to neznáme. Kam do neznáma, lidi, jdem. Jdem do neznáma, jo? Já nechci těžit žádný dřevo, proč? Protože mám hromadu toho dřeva. Okay, co to nejde? Třeba tady to neznám. Tady je prostě neznámo. Jdem. Přes most, ano. Kam nás ta řeka zavede? Lidi, kam nás zavede řeka? Nikam. Fajn. Trhni si řeko. To vede nikam do tahu. Ale on to nějaký... Aha. A říkám, že to vede nikam do tahu. Já to nesmím. No fajn lidi, takže napište mi teda všechno otázky, co jsem vám pokládala. Já po té hře fakt skoro nic nevím, takže mi to určitě napište do komentářů. A doufám teda, že se vám video líbilo. Já teda pokud mi tady za dáreček naházíte 20 lajků, tak natočím další video. Budu vám odpovídat na vše komentáře. Takže... Ahoj.